natáčím, jsem si uvědomil. My jsme taky dál F8? Ne, teď si to dáš F8, když zpětně, takže na konci toho fightu dáš F8. Jestli si to nezměnil. Já jdu přes skoro. Tak kde ho máte? Nevidím. Tady budou debilci podle mě. Že přijel odsud. Ale podle mě jsou nahoře. Jo. Enemy here. Nějaký kroky tam slyším. Throwing razor. Nejsou venku voda? Enemies there. Tady. Teď zaběh sem podle mě. Target locked. Já jsem hacklej tady v té místnosti. Jak hrál na krytý? Na schodech? Move there. Tam podle jsou dole. Tady hned zatím jsou, tady hned zatím jsou. A já se to neprojdu. Jo, je tam. Jeden dal. Ještě ne, Levo. Možná bude obíhat. Enemy located. Enemy here. Jako už to tak bylo. Umlátil, vole. Okay. Podle mě tady vedle v tom. Dobrý, já zvedám, Giving když first tak aid. jdu. Healuje. Target located. Je tady. Mám ho, tady! Běžím. Mám ho, štítem. Pěkně, Wipe out. pěkně. Let's fucking go. Healni ho zatím, jo. Já tam to svakuju pryč. Hráč? Changing mags. Ne, nic, jako basic. Spíš horší věci, než jako lepší. Já bych šel pryč už. No, tak to je jasný, ale chcíš než jednou už se nechce, že? No, co je to tam? Mám na Jo, ty modrý. modrý. Ty modrý, DI. no. Já jsem se nemohl vzpomenout na barvu. Hele, 5,56 fialový nenašli jste, abych tady potřeboval přebít do týpkovo Mky, ty vole. Nemám, ale jenom zlatý z toho bosse, vole. A mám to... No, ty se ne, ty se ukáž. Yes. Když týpek tady chudák healoval, přijde debílek se štítem, vole, pošle mu 2 a minus. To je fakt funny, ty vole. Doufám, že to mají natočený. Další, jo? Dostal hrozně. Jo, na konťáci, ne? Jo. OK, dobrý. Tak to jako, dobrý. I'll get you up. Co to bylo? Počkej, Jackie ať mě healne, ať mě healne Jackie. To je když... Jackie healer. Dead, úplně. Jenom? Já měl pocit i tohle. Tam ne. Ok, dík. Spasibo. You won't die while I'm around. Loading new magazine. Tak já si jdu teda rychle týpka, protože ten měl ty sady, vole. Já se rychle to omotám. Tady je, jo. Enemy located. Já nemůžu Jo. tam píknout, ten helmet. No já už taky ne, vole. Já bych to backnul, nevím jak vy. On nemá, tam má jak utéct, vole. Je tam sám, jo? Já ho držím v pasti. Nevím, jestli je sám, každopádně ho držím v pasti. Jenom druhá strana. On je dole tam, jak máš ten... Target located. Pušnem ho Jackie. A já nevím, jestli jsem Ano, dostal já. od toho. Zrá. Jo, směr... Doprava nebo doleva? Směr ven. Enemy located. Okay. Jo. Jakoby na east.
Nemám armor, takže pohodlně. Já jsem tam taky dost bídně. Pičo, nevím, O, tady. A... Dík. Jsem zase rozmrdal helmu, kámo, čím střílej, kurva. OK. Klid, chill, jo? Nehoď to, vole. Já bych to Enemy backup here. to fakt. Nemám stop backup. Už ho vidím tady na tom. A pod... A tady byl. Enemy located. Nehýbat? Ne. Kurva mi to. 9 minut, jo? A zkouší mě. Můžem sem na exfil. Stáhnem to? Stáhnem to. OK, let's go. Zvednička malo, co? Jo. Přes balkon, třeba. Takže ty Doprava jsme tady, paráku, doprava. Tak jsme v klidu, vole. To není čas, kam mám 8 minut asi. Jo, no. To už jsem venku, kámo. Byli dva teda, na 100% asi. A nebo byl sám a je dobrý, no. Já nevím, co to má, SVDčko, vole, nebo... Já si netuším, kámo. Tady spodem doprava. A čím stříleli v tom zlatýma? Podle mě zlatýma, kámo. No, buď, anebo fialový. Protože já mám zlatý věci na sobě a jako dostával jsem rychle tak. Tam běží, tam běží. minimálně Enemy já. Jo, vidím ho. Tady doleva od Marky mě běžel. Tady od Marky doleva. Jo, vidíme. Jo, tady jsou Copy that. oba. To kámo. Oni budou chtít fightit, vole. Mhm. A? Pušem to, pojď, pušem to. Pušem to, můžu, jsem mám jeden život. Tady je. Tady je týpek. Já jsem expose, počkej. Okay. Musel to. Dostali ty, tady, dostali ty. No, už ho pušu kam, je sám už. A jestli nás tady neobchází, víš, debíle. Ne, pušu to. Je tady, to se slyším. Tady dostali druhý, jo, bacha, vole. Dostal, moc. Je dole. Pojď, healuj ho, pojď ho zvednout. Jo. Aby neskočil, vole, Get no, up. ze I'll fight. skály, vole. Vůbec se necítím bezpečně teď, vole. Valím. Vevnitř, ne? Jo, už jsem krekl. Já jsem kok. Nezorádně. Jdu do křoví, zkus mě zvednout. O, tady. Mám ho. Jsem zvednul. Já jsem taky cítím. Ještě jeden. Vevnitř. Jo, poslední vevnitř. Aha. What? Mě to byl nějaký Kristin něco. Nebo Christina, vole, no. The fuck? No toho Flexpexa, vole, kterýho jsem dal prvního, Black Hawk, kámo. Black Hawk 1, vole. Jo, já jsem taky sundal Black Hawka 4. Já jsem se uklik, vole, no. Já jsem nechtěl skočit, vole, já jsem chtěl hodit to C4 pičo a letěl jsem dopředu dešem, vole. No jsem mi kousek hnul a prostě nic, no. I když to držel. Ne, já jsem to kliknul. Jenom mám to musíš držet. Včko musíš držet? Ono to má dvě funkce. Některé ty ability mají jakoby, že to buď klikneš. No, to má Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoop. Takže když to kliknu, tak to udělá něco jiného, když to podržím. Tak počkej, já to zkusím teď přidržet. Tak kam jdem? tady. Give a heads up before taking any action. Jdete rovnou fialový nebo zlatý náboj, co máte.
A za chvilku si budete zpívat tu písničku od Anety Langerový, nebo jak se jmenuje? A budete si zpívat. Tak ti to odezdávám. Pouštím to a padá. Jo, jsou tam. Hážu dovnitř ten granát. Otvírám výpad. Což tam nekapnu. Asi nic, asi jsme čistí, vole. Ale dveře bylo otevřený, ne? A tady hajzal, okej. Tu mohl být bot. No, to dělají většinou. Dělej boty. Já slyším jenom bot. Jestli ne, jo. Tak, co pak to tady máme, vole? Mental clock. Počkej, pojďte sem někdo, já zkusím ten hook, jenom jestli se to bude samo zaměřovat. Ale tam Počkej, musíš podržím dát- Bčko. Ne. Jo, počkej, jo. Drží to něco. Aha. Ono se to jako nabíjí do červená, Jo. ale... To musíš na NMAka. Na mě to asi fungovat nebude. Jo. A i vpravo. You okay? To je další, to je další Target tým. located. Vpravo je další tým. Na baráku, jo, z balkonu tam dostanu. Já kamo nemůžu vstoupat na blízko takhle. Tady dál. Ne, já se tam nedostanu takhle. Mě bych to šel zprava, nebo... No, obejdem to. Já neudělám nic tady, 190. No, budou tam do týmy teda v tom případě minimálně. To se asi řežou mezi sebou. No, víš první, no. Jo, tady budou. Spravený hůčík. Kámo tripla. Bye. To byl solo. I'm here for you. Pěti ke 2. Ale já jsem koukal. Glad you helped me out. Nic to má healy. Můžu si vzít tu vestu? Ona já mám úplně prázdnou. Já ji mám právě taky full. Jo, ok. Baťoch bereš? Ber. Je, Juggernaut se blíží. Oh, kurva. Mě tady někdo další, vole. A taky Vajro. Dobrý, já plátuju. Tady máš vestu. Enemy here. A tady už je Juggernaut na náma, This way. Okay. Jo, před nice, náma je Vajro někde. Ok, Nebo healuju. dva možná, jo? Patrně. Bakal tady Juggernaut, jo? Tady zároveň hned. Pojď, Let's go there. schody. Něco dobrýho. Buď jsme naproti. Tady budou. Target located. Naproti Healuju lidi, ještě. jakoby. Pěkně, pěkná hlava. Ještě Nice. jedno, podle mě. Ještě tady něco. Jo, dole jsou. Okay. Já mám zase tady přímo branou. This way. Reload. Cover me. Hajzl clear. Mám skočit? Ne. Dole? Zvedání. Dole. Pode mnou. Okay. Closing range. Pěkně. Ještě tady mám asi něco. Jo, tady ještě na mě. Beru. Tam.
Schody. Enemy located. To jsem já, tady ze schodu. Byron, jo, Byron to je. Dávám shield, já ho můžu odrážet ty sračky, jo. Pojďte, puštěm to. Já potřebuju, abyste byli se mnou, a protože on mi může prostředit sklo. Já jsem dole, vole, tak co? Já pošlu schody dole, jo? Já nevím kam běžel, jo? Bude tady možná zakempený někde, vole, čurák. Tady čistý. On běžel Já dál, si ještě... dostal to. Pacha na tuhle místnost. Move když there. tak. Tady čisto. Podle mě ještě Čisto. neběžel doprava, kámo. Jsi byl s nima, tak nechtěl tě vidět. Byla moje, preventivně. Ten utek někam, vole. Něco poslal, Ten myslím, utek že- to pro no. Já to ještě tady procházím pomalu. Já jsem se drobnul, ale přerušil jsem to. Tady, samčky. Tady jsem něco, Why not? It's free. nějaký hodně. Karty začínají prachy, vedle taky nějaký vedle. Tady tam. Oi, have a gander. Jammer? Já tady nemám kartu. Čopnu, no. A klidně páčkuj, no. Jo, no to. Be cautious. The elevator in Zero Dam is Wow. activated. You can extract from there now. Já mám tady kartu. Možná tam bude tady ten typek. String manager. Uvidíme. Na vrchu. Okay, začne. Měl zahrnout tam ten první, co si vzal do toho. Na fialovou. Počkej. Čeho fialovýho? Helmet, jo. O, fialky, všechno. 50 sekund kartna, jo. Jo. 45 teď. Jsem tady Ale našel 130. dobrý věci, vole, ještě. Pojď. To nevadí. Co to je vlastně? No, ty jsi nečekal, že skočím dolů za něma, no. Pokud. Teď mě zkus přitáhnout, máš to? 18 vteřin, 10 pojď to seconds left. nestíháme Ready teď. to go. Já jsem zkusil Jackieho, on mi uhnul, no, tak jestli to fakt jako musíš bejt. Jako fakt to mít namířený přesně. The exit plan is. Welcome back. Ale dobrý, když mu držíš, jako klikneš pravý tlačítko, tak on se rozběhne a pušne tě. A levým klikem je jakoby okamžitý, jakože mrdnete tím štítem. Na 2 platy na 3.